Pane Galásku, váš Baník dnes dohrával o 10, navíc se Slaví nesmírně silným soupeřem, který dnes bojoval o titul. Jak moc jste na tým hrdý i přes remízu? Tak určitě jsem poděkoval mužstvu a jsem strašně moc hrdý, jak na fanoušky, tak na mužstvo, které odevzdalo maximum a zasloužilo si tu remízu dneska uhrát v tom těžkém utkání. Říkám, těžko hledat slova, ale fantastické a skvělý výkon mužstva. Utkání ale nezačalo úplně ideálně pro vás. V páté minutě jste inkasovali po chybě Šimona Falty. Bylo pro vás hodně sympatické, že se Šimon Falta potom neschovával a chtěl hrát? Tak kluci věděli ode mě, že budu radši, když někdo udělal chybu a neschová se, a Faltič byl tím příkladem, že udělal chybu a neschovával se a hrál pořád dále. Přišla druhá chyba, tak už jsem trošku přemýšlel, že těch chyb už je trošku víc, ale určitě zaslouží pochvalu, že se neschovával a chtěl pořád hrát, i když tu chybu udělal. Před utkáním jsme se bavili o Almášem, který má možnost se stát králem střelců. Dnes se dostal do několika příležitostí. Nechtěl až moc skorovat? Ne, tak myslím si, že bojoval statečně a měl tam ty šance, jenom to tam dneska chodilo těsně vedle nebo do toho břevna, nevím, kdo hlavičkoval při tom centru, ale myslím si, že udělal maximum i pro mužstvo a málem byl odměněn gólem. Pro vás to byl možná poslední zápas v roli trenéra Baníku před domácím publikem, jak jste si ho užil? Tak určitě mám na co vzpomínat a už jsem naznačil, v takové atmosféře proti zkušenému trenéru Trpišovskému si určitě to i sám jako v té jako začátečníš v té trenérské kariéře si strašně vážím a děkuji mužstvu za skvělý výkon. Máš díky za rozhovor. Prosím.